Takže stoupáme na hrad Jestřebí kolem zvonice, která stojí na hřbitově, který se rozkládá pod hradem na hradním vrchu a na úpatí hradního vrchu se rozkládá stejnojmenná ves. Ta stejnojmenná ves měla smůlu, já teď nevím, jestli to bylo v roce 2000 nebo kdy, kdy se zřítil kus hradu, jediný pozůstatek zděné architektury nebo zděné konstrukce na vyšším skalním suku, což byly tři stínky, které tam stály, tak i ty spadly s kusem skály dolů a kutálely se právě po svahu až k domům stojícím pod svahem. Tady všude jsou střepy, a to sice střepy středověké, ne novodobé. Tady máme důkaz, že se nacházíme na Jestřebí, na hradu, který založili Ronovci roku 1295 a v 16. století byl opuštěn. Tento hrad je otevřen o sezónu, což je zvláštní, protože se jedná o zříceninu skalního hradu. Přesto je velice jednoduchá záležitost, jak hrad znepřístupnit, a to sice tady touto mříží, která se nachází v bývalé studniční věži, která tady takto je zapracována do skály. No a tou studniční věží se vystupuje nahoru. Tak se podíváme, co se tady v roce 2020 změnilo. Tady vidíme, jak se nacházelo schodiště původní, ovšem už romanticky udělané, protože původně samozřejmě v této věži schodiště nebylo, nebylo potřeba. Tady máme takovou jako vyhlídku dolů na vesnici a všude už teďka jsme v místech, kde máme takto zapracované do skály kapsy, draže a další záležitosti, které sloužily k kolu, které se zde otáčelo na nějakých jakoby ložiskách tam zapuštěných dolů a pomocí toho kola, v kterém šel člověk, šlapal jako na karoštěně na studniční věži, se vytahovala tady ze spoda voda. Je to tady takto prostor, který opět je upraven zábradlím jako vyhlídka. A dál pokračují schody, které není to tak dlouho, co zde byly umístěny tyto dřevěné, je to třeba 15 let. Předtím se chodilo po těch vyšlapaných, částečně tady spravovaných, jak je vidět, ale nebylo to úplně ono. Když bylo vlhko nebo něco, tak to bylo nebezpečné. Takže po těch schodech vystupujeme nahoru a tadyhle se podíváme návaznost na tyhle ty schody. A to sice tady vidíme takto 4 nebo 5 schodů a je to o tom, že dříve byla skála nahoře širší než dole a veškerá komunikace hradním areálem byla umožňována takovými ochozy okolo a takovými balkonky a schody, které zde byly takto mimo vlastně areál toho hradu, toho vnitřního horního hradu. A tamhle to je ta nejvyšší část, které tamhle z druhé strany, tamhle až úplně z druhé strany se zřítil ten kus té skály. I s tím zdivem. Tadyhle vlastně v tom nároží takhle nad tou studniční věží je další upravená vyhlídka. Tadyhle máme pád a tady je ten sestup dolů právě po tom schodišti. Takže tady ta komunikace hradní probíhala tady po tom, co teď nevidíme, co už je upadlý. A vlastně šla tamhle do rohu. Ta
vnitřní struktura a tady vlastně pyren, tadyhle to přišlo, tadyhle vlastně do té další terasy, která potom pokračovala dál. A těch teras právě tady byla a nyní část hory je opadena. Když se vlastně tady na tom hradě se natáčel film Dovolená s andělem, kdy tady z toho prostoru nahoru vedl takový provazový most nebo žebřík, nebo jak bych to nazval, který ovšem nevím, jestli byl vyloženě funkční, nebo jestli to tady byl jenom pro ten film. A nahoře jsme se domnívali podle nějakých plánků, že teoreticky by se měla nalézat zatesaná světnička, ale když jsem viděl naposledy nějaké záběry z dronu, tak to vypadá, že tam nic takového není, i když to byly jen takový rychlý záběry. Jinak tadyhle to je vlastně taková půlmístnost, tam je vidět i tady vlastně na kraji takový jakoby sokl a schůdky dolů do té místnosti a to je vlastně ten ochoz, který procházel okolo. Na Krakorcích tam byly vysazeny vlastně podlahy do větší šířky a bylo to částečně zastřešené. Takže teď jsme sestoupili a jdeme se podívat do těch míst, které jsem ze zhora ukazoval, že zabezpečovali tu komunikaci, tu obslužnost toho hradu. Takže když už teď je vidět, že vlastně hrad je nahoře širší než dole a to způsobuje to, že za posledních 150 let asi došlo ke třem odlomením. Takže Hebr, Alexandr, potom Sedláček a teďka my jsme svědky pádu části hradu. No a tadyhle se vlastně pod hradem přesouváme do těch míst, který ze zhora jsem ukazoval, že tam vlastně probíhala ta chodba, která umožňovala ten přesun z té nižší do té vyšší části. A ta je tamhle nad náma. Ono už je to teďka zarostlý. Takže to tady dřív takhle nebylo. Každopádně ta chodba je tamhle. Tak to probíhá ta chodba, která vlastně tadyhle přestupuje z jedné strany té skály na druhou a tady to pokračovalo dál. No a tady vlastně je vidět kolem templo zpevněný lany, tam k těm barákům dolů, jak se vidí ty střechy, se skutálely ty kameny, které se odlomily, tamhle jak je vidět ta bílá stěna, tam se odlomily ty kameny a tadyhle na tom byly ty tři stínky zděné, které už se do dnešních dnů samozřejmě díky tomu pádu nedochovaly. No, hrad se dá celý obejít do kolečka. I když nám to tady zarůstá. Za chvilku tady bude hustý les. A tady ta okružní cesta již nebude tak snadná. Tady, jak jsou vidět, všechny ty kameny, které se tady povalují, tak to jsou vlastně kameny, které se sem dostaly pádem. Tady z té hradní skály. No a tamhle nahoře je ta nižší skalní část hradu, která je opatřena zábradlím a na ní se dá vystoupat. Na tu vyšší se vystoupat nedá. Nedělali jsme nějaký velký sběr, ale tady vidíme lem, vlastně dno navazující na boční stěnu nádoby. Tady vidíme zřejmě ouško, tady vidíme červenou hlinkou zdobenou keramiku a další, je jich tady prostě fůra, které se tady dají najít. No a samozřejmě, že se tady nějaký idiot hned musel věčnit na skále, podobně jako v Bludišti na Kokořínsku a podobně. To jsou úplně zbyteční lidi, kteří by měli z téhle planety vymítit. Takže tímhle pohledem se loučíme s hradem Jestřebí.